Tak já vás tady vítám u druhého dne, je krásné ráno, je nějakých asi 30 stupňů, což je trošku extrémní, ale je to v pohodě. Včera nám dali pokoj asi až nějak v 11 odpoledne, takže jsme od 5:30 ráno čekali na pokoj, ale nějak jsme se dočkali, potom jsme byli strašně unavený, takže jsme spali a nebylo nic moc co natáčet. Teďko je ráno, jdeme na snídani a potom si postavíme sněhuláka. What the fuck? Ne, jdeme na snídani a potom vám ukážu, jak vypadá ten pokoj, protože je to taky zajímavý. Tak už jsme po snídani a aktuálně mám takový plán, že ještě chvíli sedneme na recepci, protože tam je trošku chládek a pak asi navštívím bazén nebo něco, prostě moře třeba nebo tak. A co vám řeknu, bez slunečních brejlí to tady nejde přežít, prostě, protože to sluníčko je tak silný, že bych se z toho mohl pokakat. Tak, já jsem vám slíbil, že vám ukážu, jak vypadá náš pokoj, jo? Asi nějak... Takto. Není to nic špatného, až na to, že jsme tady měli nějaký takový skvělý deky, které vypadaly jak záclony prostě. Byly asi takhle tenké, měli jsme se pod tím přikryt, takže jsme našli potom úplně nějakou jinou deku a nakonec jsme zjistili, že ta deka je vlastně tohleto, že to musí z toho sundat, taková prostě píčovina trošku, no. A co bych vám rád ukázal, je takováhle skvělá koupelna, jo, prostě. Máme tady i vanu, ale máme tady takový jeden glitch, jo, my tady máme vanu, prostě, jo. Prostě vana, ale chybí tam špunt, takže ta vana je tady prostě úplně k hovnu. No a to je ta deka, mo. To měla být naše deka, mo. Co s tím udělám, mo? No a my za chvilku jdeme asi k bazénu nebo k moři. Já si jdu ještě zaplatit triko, protože mi dali triko zadarmo s tím, že to mám mít pak doplatit, no. Jsou tady takový jako příjemný, je to taková parádička, pohodička a bábovička a... Jdu zkusit jednu věc, nemám vodotěsný mobil, jo? Ty vole! Tak to je teda pomalý, no. Tak to teda nic moc, no. Tak asi nějakou takovou tady máme pohodu. Teď budeme čilovat u bazénu a pak jdeme na oběd.